Čaute, tady Fia. Tady Franta. Sedím tady s taťkou, kterého jsem vytáhl na kafe. Debatujeme různé otázky o životě a nazvali jsme to podcast Tati, co ty na to? A dneska bych se, tati, chtěl bavit o tom, jak sport formoval moje dospívání a asi i moji osobnost, jakou jsem dnes. Jak když se podívám zpětně, tak když to hodně zjednoduším tu linku, tak ta linka zní a vypadá takhle. Jako děcko jsem začal hrát fotbal v Polance, v Benjamínkách, v mladších žácích. Mě to jako docela bavilo, ale úplně mi to nešlo. Naši jako rozpoznali, že kolektivní sport není pro mě asi úplně to vhodné, protože jsem se nedokázal prosadit, byl jsem spíš takový jako méně průbojný, tak jste se rozhodli, že mě podpoříte v tom, abych dělal nějaký individuální sport, protože ty jsi měl zkušenost s karate, protože v mládí si chvilku trénoval karate, tak vlastně jsem začal trénovat karate, dostal jsem se až na nějakou téměř nejvyšší možnou úroveň, že reprezentoval jsem Českou republiku, dostal jsem se na největší turnaje ve světě a potom jsem došel do bodu, kdy se z karate jako nedá uživit u nás, nebo velmi těžko, možná jeden člověk, a já jsem potřeboval vydělávat peníze a rozhodl jsem se, že tak moje kariéra se bude upínat trenérstvím jako kondiční trenér, takže jsem zůstal vlastně v tom vrcholovém sportu. My ale víme, že tohle zkrácení, že zkrátka nepopisuje úplně všechny události, které se v tom stalo, byly tam nějaké rozhodnutí a mě by zajímalo vlastně, co vůbec vás k tomu vedlo a že bych se vrátil v tomhle díle do téhle doby. Je to pro tebe OK? Jo, je to OK, samozřejmě, ale předně bych chtěl říct, že ono jde o to, ten rodič, každý rodič by asi měl udělat tu věc, že by měl různým způsobem testovat jakési předpoklady toho dítěte, jak dále vlastně, aby věděl, kde se chce nasměrovat, kde má nějaký potenciál a tak dále. Takže pro někoho to může být sport, pro někoho jiného, kdo má třeba nějaké umělecké vlohy, to může být úplně něco jiného. Že? V podstatě jde o to, my jsme s mamkou chtěli prostě ten sport zkusit i z toho důvodu, že si myslíme, že on je velice výborným i výchovným nástrojem, protože sportem dítě se učí té houževnatosti, naučí se i rozpoznávat to, že pokud chce nějaké výsledky, tak si potřebuje vytvořit nějaké návyky, je tam nějaká ta paralela mezi tím, co do toho vkládám, co získávám, je možnost získávat tímhle prostřednictvím to potřebné sebevědomí a sebedůvěru, mít svoji výkonnost pod kontrolou a tak dále. To znamená, sport je vynikajícím výchovným nástrojem, ale může taky být i velmi negativním nástrojem. Víš co, já ti do toho skočím ještě pro posluchače a diváky. Já někdy taťkovi skáču do řeči, ale je to něco, na čem jsme domluveni. Protože ty pořád mluvíš a rozvadíš myšlenky a někdy zkrátka ty i chceš, že ti do toho skáču, že jo? Ano, chci, je to tak, je to tak, jo. Tak... Já si to přeji. Ti, kteří se mnou spolupracují, tak prostě oni už si na mě víceméně mnozí zvykli, jo, že já odbočuju často. Jo. Ale umím se vrátit. Jo. Akorát ten čas potom, že jo, někdy si říkám, no, tak ty si 2x, 3x odbočil a najednou člověk prostě zjistí, ježiš, to si neměl dělat, protože už nestíhám to, co jsme chtěli říct. A nicméně tady tohleto... Počkej, ale já si chci vrátit k tomu, proč jsem tě přerušil. Protože já jsem tě přerušil, chtěl jsem něco říct, mezitím ty si v 20 větách vysvětlil, že přerušování tebe je vlastně naprosto jako v pořádku a začal si vysvětlovat, proč, jak tě jako vlastně ti lidi přerušujou, abys zase pokračoval úplně někde jinde. Což je jako fakt vtipná věc. Nicméně, já jsem jenom chtěl říct, že to, co si ty vlastně teď je to, co si popsal, tak já na svých seminářích, no, když o tom hovořím, tak je tam naprostá shoda, protože já jsem 3 věci, které vždycky říkám za mě, které jsou v tom
sportu u dětí, jako, no, u dětí nejdůležitější, když dělají sport a ta největší přidaná hodnota, kterou já osobně třeba vnímám, tak je první věc, že oni se naučí, že jako bez práce nejsou koláče, že? Protože pokud chceš být dobrý, musíš tomu něco obětovat, musíš mákat a dřít. A to je vlastnost, kterou pak potom si bereš normálně do života, že jo? To je jedno, jestli to je v biznise nebo kdekoliv, prostě musíš makat, abys měl nějaké výsledky. Druhá věc, kterou sport učí ty děti, je sebevědomí, to jsi říkal, protože vlastně jako najednou, když to je individuální sport, tak najednou ty třeba jako, že jsi sám za sebe v tom výkonu, anebo i týmový sport, je to jedno, ale je to zkrátka jako sebevědomí. A třetí věc, samozřejmě, která je jako nezbytná součást toho, že ten sport tě učí jako prohry, jo? Nebo reakci jako na prohry. Tak to jenom, abych doplnil tebe, jak třeba já to vnímám a jak já o tom hovořím, že o těchto 3 věcech, které jsou takové jako pilíře toho, když bych měl někdy někomu doporučit, prostě proč vůbec dát dítě na sport. Plus dalších, vymysleli bychom určitě 100 těch věcí. Sorry. Ne, vůbec, jako já jsem rád, že mi vstupuješ do řeči z toho důvodu, protože vůbec celý ten formát toho našeho rozhovoru je postavený na určité přirozenosti, že pokračujeme v něčem, co jsme dělali, a to nikdy nebyly monology. My jsme vždycky, už jak jsi byl malý kluk, tak jsme vytvářeli rovnocenné partnerství. Já jsem tě nikdy nepovažoval za někoho, že já jako sebe vnímal jako mentora, ty seš ten, který... Vlastně ty jsi mě jakoby tím učil, ať se umím prosadit. Že se musím prosadit v té konverzaci s tebou. Je to tak. Jo. Vždycky jsem respektoval tvůj názor a právo ten názor mít a abys byl osvobozen od toho a nepřemýšlel až tak nad tou formou a spíš se uvolnil, abychom byli schopni jak kdyby kriticky ověřovat to, co vlastně jeden či druhý tvrdí. Jo, takže byla to jakási cesta. Ale vraťme se k tomu, vlastně, o čem jsme hovořili, že v zásadě jde o to, že je to takové jakési testování, co by mohlo vyhovovat. A u tebe v tvém případě my jsme začali tím, co jsme měli po ruce, a to je, že v Polance se hraje fotbal. Tehdy ještě nehrála Polanka 3. ligu, že? Tehdy nehrála 3. ligu, ano. A vlastně ti kluci buď hrali házenou, protože ta je taky v Polance na špičkové úrovni, anebo prostě fotbal, že? Takže logicky jsme začali tím fotbalem, ale tam se stalo něco, co jsme potom jsme vycítili, že to není dobrý. Jde o to, že ty potřebuješ vlastně, aby ten sport povzbuzoval to sebevědomí, ano. Aby sebevědomí vlastně posiloval. Jo? A i sebedůvěru. Ale ve chvíli, kdy se člověk stane outsiderem z nějakého důvodu, jo, tak ten sport může taky i svým způsobem škodit, může snižovat to sebevědomí. Jo, a my jsme prostě zjistili jednu věc, že ty si v té době, ne dnes, ale v té době si nebyl schopen se prosadit v kolektivním sportu, že ti kluci, kteří byli prostě jako měli silnější lokty, si uměli říct o ten balón, jo, a ty si z tohle toto nedokázal říct, jo. A já já nejsem ten typ rodiče, to můžeš určitě potvrdit, který dá někoho na sport a nic nepomáhá, jo. My jsme, jestli si vzpomeneš, tehdy hrávali fotbal za barákem, jo. ještě s tvými kamarády. Pamatuju si. A já jsem skutečně běhal s tebou a tak dále. A to ne kvůli tomu, že by byl ambiciozní rodič, který si přeje, aby jeho syn byl nejlepší. Ale jako formu podpory. Ale abych tě mohl prostě podpořit, abych prostě ukázal, že mi záleží na tobě, jak kdyby. Nikoliv na tom, čeho dosáhneš, ale na tobě, aby se zvýšila i tvoje šance jakože uspět. Ale tam se to fakt jako nedařilo, až přišel takový šílený okamžik, na který nezapomenu nikdy v životě, kdy jsme byli na nějakém zápase, kdy vy jste hráli tehdy s Novou Hutí. Nová Huť tehdy měla takový tým, dětí, kteří byli prostě lepší než vy. A byla strašná zima. Já si pamatuju, že my jsme tam byli v zimních bundách, aby jsme se klepali zimou. A vy jste tam byli jenom v těch tričkách, prostě v trenýrkách, dresech. A to nejhorší, ten jeden z nejhorších zážitků, které jsem zažil, bylo, že v podstatě ty jsi byl jediný z celého toho týmu, kterého nevystřídali na hřišti. Prohrávali jste 12-0, si pamatuju, 12-0. A ten trenér vlastně tě tam nepustil, ačkoliv ty si pořád skákal, pane trenére,
ty jsi byl jediný, kterého on nezařadil vůbec tam na tom hřišti. Tak jako jednak jsem si s tím trenérem jako promluvil. Mimochodem tam hrál jeho syn, se kterým my jsme hrávali ten fotbal za barákem a já mohu teda říct, že o nic nevynikal nad tebou, tak nevím, co motivovalo toho jeho tatínka, že se takto rozhodl, ale byl to konec prostě. Já jsem si řekl, tudy cesta nevede. Jako tam je důležité, jakože si člověk musí uvědomit, že to byl ten kontext, kdy mi bylo třeba kolik 7 roku. 7 roku. Nebo jakože to fakt jsou děti, že tam jako nešlo o nějaký jako... Možná, já nevím. No, 7-8, jakože nešlo o nějaký jako výkon, Ne. nebo že nešlo o nějaké výsledky, Ne. ale vyloženě... To už byl i prohraný zápas. Já bych se nedivil, kdyby to bylo prostě 3-2 nebo 4, jo, a tam vlastně, tam moc ty ohledy nemůžeš brát, potřebuješ nasadit ty nejlepší z nejlepších. Ale u děcek? Jako já třeba i u děcek... Takže, ale ještě bych to dokázal tak, jinak to řeknu. Ještě bych to dokázal pochopit. No. Já osobně bych to takhle nedělal, ale měl bych proto nějaké rozumné vysvětlení, ale tam to šlo naprosto mimo. Já jsem si nepřál, aby si myslel, že ty seš jeden z těch nejhorších, že se máš s tím nějak smířit, že to tak je, protože tam hraje velkou roli v tom kolektivním sportu právě ten prvek, jakým způsobem seš schopen se s tím týmem sehrát, jak tě ten tým bere, jak ty se dokážeš v něm prosadit. No. Když to individuální sport, tam skutečně jenom bojuješ sám za sebe. A to je, ale když seš součástí týmu, jo? Ale tam vlastně tvoje výkonnost nezáleží na týmu, ale záleží na tom, co ty do toho dáš. Ale je to sranda, že vlastně tak tohle byl ten moment, kdy vy jste se rozhodli, že mě dáváte na individuální sport, ale já si třeba jako ten okamžik, teď jsem si ho vybavil, když o něm mluvil, ale je sranda, že já jsem to vlastně tak intenzivně ani nevnímal, nebo už jsem to zapomněl možná. Že? Já bych řekl, že jsi začal zvykat na svoje postavení někoho, kdo vlastně musí být vděčný, aby vůbec se dostal do té hry. Jo? A to bylo to nejnebezpečnější. Toho jsem se nejvíc bál. Jo? Takže my jsme řekli, prostě najdeme, já jsem nevěděl, že to bude karate, jenom jsem to chtěl vyzkoušet, protože mně se ten sport strašně líbí z mnoha důvodů, protože má silnou i tu etickou stránku, že to je vlastně... Tam silná filozofie, tak jako u většiny japonských bojových umění. Ano, a dalo se vlastně, je to vynikající výchovný nástroj ve skutečnosti, protože jak známo, karatista se učí bojovat proto, aby nikdy nebojoval, takže o to je to silnější filozofie, takže mně se to líbilo. Ale jako tam je silná, v tom karate je silná filozofie té úcty, že jo, té cesty, protože ty začínáš s bílým pásem, pak když dosáhneš mistrovských stupňů, tak pak máš černý pás, že ten černý pás, to třeba jako málo kdo ví, že on je hedvábný, ta černá látka je na tom hedvábná a pod tím je vlastně bílý pás, že jo, takže ty čím častěji ho zavazuješ, čím víc máš odtrénovaných hodin a stovky hodin a tisíce hodin, tak tím se ta černá barva nebo ta černá saténová látka z toho vlastně ošoupává a ten černý pás se stává bílým, protože pod ním je ta bílá vrstva, což symbolizuje tu cestu, tu nekonečnou cestu, že vlastně ty stále se učíš a učíš, což je třeba taky jako silný prvek toho karate, že to není jenom o tom, jakože karate se učíš proto, abys ho nikdy nemusel využít, ale že i dokonce i když skončíš tím posledním mistrovským pásem, tak se říká, že zase začínáš Heian Shodan, což je první kata, to Shotokanu, to stylu Shotokan, ale zároveň jedna z nejtěžších, byť se jí učí úplný začátečník, ale aby se dala zvládnout naprosto mistrovsky, tak v podstatě stále na ní je co zdokonalovat. Ale tak to bychom odbočili, to je samotná ta filozofie, ale to podstatné bylo, že tam si dostal šanci jako udělat něco sám se sebou. Jo? A tam se stalo něco, co by se dalo nazvat skoro zázrakem, ale já bych řekl zázrakem mysli, jako něčím, co je zákonité, co funguje skoro u každého, jo? Ale ne každý o tom ví, že něco takového je možné. Jo? Protože ty, když jsi nastoupil do toho karate, tak jsi byl jeden, tam tehdy to byly velké nábory, tehdy tam přicházelo hodně dětí. Plná tělocvičná. 60 lidí, 70 možná. Já si ještě pamatuju, 100. Vůbec ten začátek byl pro tebe velmi stresující. My jsme tě tam... Já si to taky pamatuju, ten první den, tak počkej, já to popíšu, jak si to já pamatuju a ty to můžeš jako ty, že Fio, dívej, budeš chodit na karate a já jo, jako super, vybrali jsme Karate Tiger, že jo, jako v Porubě,
což bylo jako obrovské štěstí, protože ten klub pak se ukázalo i v průběhu let, že vlastně to je jeden jako z nejlepších u nás, takže to bylo jako štěstí toho výběru, což byla halus, protože to bylo na základě nějakého letáku, že jo, který jsi viděl, ty jsi nedělal nějakou rešerši, jako jestli jestli ten klub jako má dobré závodníky, špatné závodníky, jaký trenér a tak, což jako zpětně se divím, že jsi to neudělal, ale OK. Nefungoval internet v té době vůbec nic, ani nebylo jak bys dospěl k těm informacím. Nebyl internet, neměl žádný z klubů v té době, neměl ani internetové stránky, vůbec nikde. OK, dobře, tak bylo to štěstí, že jako tohle. A teď, jak to vnímám já? První trénink. Za celou dobu, co jsem dělal potom zpětně karate, jsem neviděl, aby někdo udělal to, že přijde do tělocvičny a trenére, zdravím, jo, takže tady tohle je náš syn, jo, teda platí to, jo, trénink teda od 4 do 5. Ano, jo, dobré. Tak čau. A takhle a adios. A já jsem myslel, jo, teď jako prostě jsem byl jako fakt nervózní, protože většina rodičů to dělá tak, že na první trénink se jdou podívat s tím dětskem, že to je dovolené, takže oni sedí na lavičce, teď koukají, jo, jak to vypadá, druhý trénink, to děcko tam jde, ten rodič je někde na blízku, nebo něco takového. A já jsem tam byl 5 minut do tréninku, teď všichni se tam, že jo, samozřejmě už jako jsem viděl, že jako spoustu těch karatistů měl kimona, že ty tam začali vázat ty pásky, jo, se nějak bavili a já jsem normálně regulérně dostal strach, že to bude vypadat tak, že teď jako jdem do tělocvičny, hadžíme, prostě postav se a jako kumíte, jo, jako hadžíme, jedem, zápasy, takže já jsem se tam začal rozcvičovat nějak, no já už ani vlastně nevím co, ale bylo to pro mě hrozně stresující, takže to jenom je popis toho, jak já jsem to vnímal. Ty to můžeš popsat ty, jak to vnímal ty. Tak my jsme přišli docela brzo, takže tam ještě nikdo nebyl a pak oni začali chodit a teď jak oni začali chodit, oni ještě ti kluci a tak se předváděli, jo, v té šatně, takže přece jenom chtěli ukázat, že oni mají tak kimona a teď tohle. A tam bylo vidět, jak to na tebe působí, jak se začal roztahovat nohy a takové ty. Mě tě bylo hrozně líto, ale věděli jsme s mamkou jednu věc. Já jsem se začal prostě rozcvičovat na chodbě, protože jsem potřeboval rozcvičit nohy, abych mohl kopačky dávat. My jsme prostě si byli skoro jistí, že kdybychom tam byli, tak ty bys to vzdal a vůbec bys do toho nešel. Jo. Takže bychom potřebovali vlastně udělat přesně to, že my jsme byli kousek od tebe, jo. Ve skutečnosti my jsme si zajeli do obchodního domu a tam jsme udělali nákup, ale celou dobu jsme byli. A teď vlastně mamka, ty vzal telefon a volal si mamce ve mně. Ještě před tréninkem? Ještě před tréninkem, mami, já tady nechci být ve mně. Já jsem to nějak utnul, prostě budeš tam a basta. Takže ti nic jiného nezbylo, než vůbec na ten trénink jít, protože ty si už tak jak jsi to viděl, tak jsi měl tak strašný strach z toho, že už si byl odhodlaný, že tam ani nepůjdeš do toho. Jo. Takže, ale nakonec se ukázalo, že to byl dobrý tah, protože dobrý začátek. Protože na druhý následovalo. To si pamatuju. Ano, že pak toto následovalo bylo lepší, než to, co jsi prožil, když jsi byl v té šatně. A toto tě potom přesvědčilo. No tak jako je to léčba šokem, že? A jako ty se zbál, že kdyby jsme se šli podívat na ten trénink, tak jak to dělali vlastně všichni rodiče, takže já bych už tam nechtěl jít? No a myslel jsem si, že by tam prostě nějaký problém byl, jo, že... Jako jo, tak zpětně to bylo dobré rozhodnutí. Protože možná, že jsme to měli udělat jinak. Ale mně to přišlo, že to takhle takto jako je pro tebe to hození přímo do té vody, že potřebuješ, protože ty jsi totiž předtím vůbec nevěřil, jo, to byl ten hlavní problém a toho, co jsem potřeboval nějak jakoby tě podpořit, aby jsi více začal věřit, že? A to byla jedna z těch věcí, jako abys zkusil v sobě najít tu vnitřní sílu, protože ty jsi tam měl, ona byla jenom taková jakoby utlomená těma okolnostma, to, že vlastně všichni byli lepší než ty, nebo měl si ten pocit a to nebylo pravda. Já jsem s tebou ten fotbal hrával, ty si nebyl o nic horší než ti kamarádi, ale ve chvíli, kdy jsi nastoupil do toho týmu, tak najednou si už tu odvahu neměl, už si vlastně dával přednost těm ostatním, protože si představoval, že oni jsou lepší než ty. Jo. A toto jsme potřebovali nějakým způsobem vyřešit. No. Tady jsem začal chodit do karate, začalo mě to bavit a
Ale úplně mi to nešlo, ne? Hned ze startu. Tam je právě to, co je velice důležité. Myslím si, že my jsme zase hráli výbornou roli v tom, že jsme s tebou to jakoby prožívali všechno, jo? Jako, ty, když vlastně si tam chodil do toho karate, tak velice brzy se ti podařilo udělat si vizi. Ty jsi měl obrovskou touhu něčeho významného dosáhnout a já to vlastně takhle i říkám, že jsi chtěl být prostě úplně ze všech nejlepší. Mistr světa. No, mistr světa a pořád jsi to měl v hlavě, pořád. Ale to vytvořilo úplně, ten mindset vytvořil, to je zázrak, co se stalo. Protože ty si nepůsobil dojmem, že jsi nějak talentovaný. Dokonce ten hlavní trenér si tě ani nevšímal, protože tě vůbec nepovažoval. On si všímal úplně jiných, kteří vykazovali vyšší talent, rychleji se učili než ty. A vlastně to, co ty jsi měl v sobě, že jsi strašně chtěl a věřil tomu, že to dosáhneš. A to, co jiní považovali za bolest, kterou oni snášeli při tom karate, ty si vůbec nevnímal jako bolest. Jo, takže to byl jeden velký prvek. Druhá věc je, že pro tebe to karate nekončilo, že jsi šel na trénink a přišel si domů. My jsme neustále tím žili a měl si individuální plány, které nejprve jsme tvořili sami, pak už se do toho dali ti trenéři, že mi začali v tom pomáhat, takže spolu jsme procvičovali. Ty jsi přišel na trénink a už si uměl 3 kata dopředu, sice blbě, tak jak já jsem tě to naučil, protože jsem zháněl různě po internetu všechny ty nákresy, tak samozřejmě pitomě, že? Ale skoro ani internet nebyl, ne? No, on začínal, ale ty kluby neměly prostě ten internet, jo? Takže bylo málo informací a když něco člověk sehnal, tak jenom takové ty obrázky. Kazety si pamatuju, že jsme měli. Ale víš, co to ale to bylo prostě jakoby, že ty jsi pomáhal tím, že tou houževnatostí, tím, že jsi to prostě cvičil a tím mindsetem si přicházel na trénink, čím byl tím lépe připravený. A pak nastala taková situace, že ty jsi nemohl na jeden trénink a my jsme s tím trenérem dohodli, že by si to rád nahradil. Tak on říkal, tak pojďte v sobotu, tady máme závodníky, jo, tak ať si přijďte v sobotu. A v tu ránu se zařadil mezi ty závodníky a už si vždycky chodil v sobotu. Jo. A najednou se začal učit s něma ta vyšší kata, které vlastně ti začátečníci se vůbec ani neučili. Jo? Takže tím to všechno vlastně tak nějak začalo fungovat. To pro lidi třeba, co jako úplně nemají vhled do japonských bojových umění, tak kata jsou nějaké sestavy, kde jsou ty základní techniky, že, které se procvičují a na základě toho se piluje ta technika. Samozřejmě je tam i kumite ve dvojici, že v rámci toho tréninku, nebo nějaké kihon, což jsou techniky v pohybu a tak dále, ale jenom, že když se bavíme o kata, tak je to jsou nějaké techniky, které jsou dané do nějaké sestavy. Ale víš, co mě teď jakoby napadá? Já si pamatuju, protože máš pravdu, že já jsem tomu karate jsme i doma všechno přizpůsobili. Já pamatuju si, v pokoji jsem měl obří plakát Bruce Leeho, a kolem nějaké různé fotky, měst tréninku, nějakých jako karatistů a tak dále. Později jsem měl všechny diplomy nad posteli a vlastně i doma v chodbě, my jsme bydleli v bytě, že jo, jsme přidělali makivaru, což je taková plocha, do které se dají trénovat údery a vlastně doma jsem to tam trénoval, že jo, s tebou, jako dával jsem si navíc, tak já schválně postnu na náš Instagram fotku, doufám, že to najdem, to pokoje, jak vypadal a i té makivary, ať si třeba můžou vůbec naši posluchači udělat představu, jak vlastně jaký blázen do karate jsem byl v té době, že jo. A vybavuješ si i přesypací hodiny, které jsme používali? Jo, pamatuju, no tak mi k tomu něco řekni. Tak jako přesypací to byl prostě tak, jako prostě tam v karate jsou třeba takové velice obtížné některé postoje, které... Tak já to popíšu, dobře, já to popíšu, jo. Když by nás poslouchal někdo, kdo je z prostředí kondičního tréninku, tak před tu makivaru jsem se postavil do takového téměř dřepu, je to nějaký postoj, který se jmenuje kibadachi, takže jsem dělal takovou izometrii, docela těžkou, takže jsem stál v tom postoji a dělal jsem údery do té makivary, do té lapy a ty jsi někde doma vyštrachal přesypací hodiny, abys mě motivoval, nebo aby jsme nějak tu časovou jednotku ohraničili, takže vždycky si dal ty přesypací hodiny a já jsem jel techniky
ohraničovalo to vlastně nějaký jako časový úsek, anebo jsem různě stál v těch postojích a vždycky ty hodiny jsme k tomu používali, nebo ty si k tomu používal. Dodnes nechápu, proč nepoužíval normální hodiny, nebo stopky, jak normální člověk, proč to musely být staré přesypací hodiny, které... Víš proč? Že ty nevím. viděl, jak se to sype, prostě tam máš tu výhodu. Jo, to je pravda, že si pamatuju, jak jsem očima ty zrnka prostě hypnotizoval, protože to hrozně bolelo, tak aby to jako šlo rychleji. Ano. Takže to je ten důvod, no. A pak je to tak, ale to nejpodstatnější je, a to asi bych chtěl, aby si i potvrdil, že si nic z toho nedělal s jakýmkoliv přinucením, že všechno to bylo tak, že ty si dokonce i ten režim, protože z toho se stal návyk, že si ten režim sám dodržoval takovým způsobem, že kdybych já třeba na něco zapomněl, nebo já jsem nebyl vždycky doma, jo, tak jsi to vlastně dělal i ty sám. Jo, doma jsem trénoval, to bylo úplně vlastně standard a já tam netrvalo dlouho a já jsem přešel vlastně do režimu 6 tréninků týdně, že vlastně od pondělí do soboty plus tréninky navíc doma, plus já jsem si vedl vlastně tréninkový deník, plus jsem ještě koukal na videa těch různých instruktáží a učil jsem se to, takže toho času, který jsem věnoval karate, bylo vlastně jako fajn úplně extrémně moc, když se na to podívám zpětně. Když se na to podíváš zpětně, měl jsi pocit, že jsi o něco přišel, že vlastně něco důležitého ti uniklo, nebo jako prostě... Myslím si, že mě to naučilo jednu věc, kterou využívám vlastně v dospělosti, a to je, možná jsem někdy tím až posedlý, a to je efektivita času. Že vlastně jako plánování a efektivita času, což mimo jiné vlastně je i obor, kde vzdělávám trenéry v těchto věcech. A zkrátka toho času bylo tak málo na ty věci jako mimo karate, když už to byli kámoši nebo škola, a takže člověk musel už i v relativně jako mladém věku začít plánovat a ten čas využívat jako extrémně efektivně. Si myslím já, to je jako můj pohled, nevím, jestli jsi to vnímal stejně. Naprosto stejně, já i tak jako, protože tam šlo ještě o jednu velice důležitou věc, ne všichni rodiče mají tu možnost si přizpůsobit práci tak, aby mohli ten čas dát svému dítěti, které ono potřebuje právě pro ten rozvoj. To je jedno, jestli to dítě podporujeme v oblasti sportu nebo čehokoliv jiného, kde se rozvíjí. A já jsem si v té době prostě fakt se mi podařilo dělat to tak, abych tě mohl každý den skutečně na ten trénink vozit. Ano. A nebyl si sám, ještě Tereska, tvoje sestra, ta vlastně tady bychom se mohli bavit o jejím aerobiku a zase bych tady povídal, co všechno jsem s ní prováděl, jak jsem se snažil, já a samozřejmě manželka, že mamka, jako jak jsme se snažili motivovat. Ano, to znamená, nejseš to jenom ty, ale při tom všem prostě pro nás bylo velice důležité, abyste vnímali, že to nejcennější, co můžeme dítěti dát, je skutečně čas. To je ta největší hodnota. Samozřejmě čas smysluplně využitý, jo? Že nejde o to jenom čas a nechat to děcko, ať si dělá vyloženě, jakoby, co chce. Ale pomoci i tomu dítěti v tom, aby ono se naučilo čas efektivně využívat. Takže toto vlastně sehrálo podle mě naprosto klíčovou roli, že si cítil, že my tím žijeme, že pro nás je důležité ne ten úspěch, to je velice důležité, ne úspěch, ale spíš ty aktivity, které k tomu úspěchu vedou. Víš co, to může být zase téma dalšího podcastu, kdy někdy se můžeme bavit o výkon versus výsledek a pohledu, protože to je vlastně jeden z těch základních i stavebních prvků nějakého coachingu a sebekoučingu a těchto věcí, že jako nějaké sebehodnocení a zaměření na výkon nebo na výsledek. Nechal bych to jako na jindy třeba, protože to si myslím, že si zaslouží celé samostatné téma. Je to tak, no. Ale mě teď napadá otázka, jak teda rozpoznat tu míru, kdy je potřeba na to děcko trošku zatlačit ze strany rodičů, když ho trošku řeknu jako pušnout k tomu, aby na ten trénink šlo a aby šlo jako trošku mimo tu komfortní zónu, a kdy naopak vlastně už to přechází do toho, že jako vyhodnotíš, že aha, tak tady asi ne. Takhle, když funguje motivace, ta je založená na tom, že něco chceme, jo, po něčem toužíme
A když dokážeme tu touhu přeměnit na potřebu, to znamená, že něčemu věříme tak pevně, že už vlastně náš mozek to vnímá, jako by se to, v co věříme, už stalo, jako skutečnost. Tak v podstatě tehdy neustále funguje ten člověk tak, jako by byl ve flow, jak se říká. Jo, to znamená, že necítí tu námahu, žije v takovém nějakém online systému, kdy prostě neustále nejenom cítí, že něco ze sebe dává, ale zároveň získává pozitivní energii, pocity a tak dále. Takhle tak to přirozeně funguje a je to podpořeno ještě návykem, který si vytvoříme, protože ten návyk, pokud je velmi silný, tak k těmhle výpadkům ani nedochází víceméně. Jo? Pokud ovšem začne něco takového, že začne, to je zejména v kritickém období třeba 14, 15, Puberta. 16 let, tak tehdy dochází ke konfrontaci té integrity vlastně toho mladého člověka. Zdali to chtěli jeho rodiče, anebo on sám. To je taková chvíle pravdy, která ukazuje, jestli ten sport více dává nebo bere. Jo? A tam, kde vlastně toto není, jak bych v té rovnováze, tak tam dochází k tomu, že právě v tomhle období většina těch sportovců, kteří nevidí ty výsledky třeba v tom individuálním sportu a tak dále, tak už nemá dostatek sil, aby pokračovala dál. Jo? Takže tam prostě je otázka, zdali vůbec tlačit. Jo, to znamená, první věc je vždycky probrat s tím dítětem, teď už potom později ne dítětem, ale už skoro dospělým člověkem, že probrat, co on vlastně chce, jestli to nějak, to, co dělá, souvisí s tím, co on chce, jestli ověřit si, jestli tím neplní jenom to, že to dělá kvůli tomu, že to chce jeho rodič. Ty jsi mohl perfektně ověřit, že tomu tak není jednak tím, že potom, jak už si jezdil sám na závody, tak si jezdil sám, takže tatínek v době těch největších úspěchů, kdy mohl chodit s medailemi na krku a říkat, já jsem otec tady, tak už tam nebyl. A druhá věc, kterou si z toho věřil, když jsi s tím vlastně, když jsi se rozhodl pro úplně něco jiného, to znamená veškerá ta energie, všechno to, co jsme do toho dávali, najednou vlastně si přesměroval někde jinde. Jo? Takže to je velice důležité, aby to bylo přání toho dítěte. Jo? A spousta rodičů říká, jak dítě neví, co chce, to ten rodič musí učit, ale já tomu osobně nevěřím. Já teda jasně, že něco... Tak když je dítě malé, tak asi malé, tak asi ne, jako ale nějaké, už i to malé dítě může mít vize něčeho, už tam je rozpoznatelné, co by ho mohlo dlouhodobě bavit nebo ne. Jo, a pokud vlastně v té nějaké fázi, teď záleží v jaké fázi, že zpočátku to dítě taky řekne, a mě to už nebaví, tak co nadělám, že ty si startoval to karate později, mimo jiné taky z těch důvodů, aby jsme zvýšili pravděpodobnost, že budeš schopen už i rozumět tyhle věci zvládnout, protože ono, když jenom něčeho nekáš, tak se hůř vrací. Je to silně individuální. Ale já jsem zažil v karate, i když jsem trénoval, že jako, tak jsem zažil případy, kdy vlastně mě přerušili a pak se i vrátili, protože vždycky když někdo končil v karate, z těch dětí, co já jsem později trénoval, tak pro mě bylo hrozně důležité, aby on, když odchází z toho karate, tak aby jsme nechali ty dveře otevřené, protože já jsem si vždycky říkal, tak třeba jako to nebudeš dělat ty to karate, ale jednou budeš mít děti a třeba budeš úplně stejný případ jako vlastně já, protože já jsem začal dělat taky karate, protože ty jsi měl nějakou vzpomínku, nějakou pozitivní vazbu na to karate jako z minulosti, tak přirozeně tam směřovaly ty kroky. A já jsem úplně stejně vždycky, když někdo jako končil a byl to nějaký třeba závodník nebo někdo, u koho jako se to samozřejmě vždycky se snažili, byly pokusy ho restartovat a tak dále, ale prostě došlo to někdy do bodu, kdy zkrátka i on se rozhodl skončit, tak já jsem vždycky to dělal tak, že jsem mu jako děkoval za ten čas, že jo, který jsme spolu mohli strávit. Těm rodičům jsem děkoval za tu důvěru, že ho dali k nám do Karate Tigru, a schválně jsem nechával vlastně ty dveře otevřené k tomu, aby on za pár let si třeba řekl, a já jsem jako dělal karate, ono to bylo náročné, protože na rovinu, řekněme si to na rovinu, jako trénovat karate je náročné, protože to bolí, že jo, jako ty tréninky jsou těžké, dostáváš a tak dále, teď jako ty pokroky taky nejdou vidět jako tak rychle, to karate je ve stínu dalších sportů a tak dále, takže je to prostě taková ta jako těžká cesta, jako dělat to karate a není to pro všechny. A
já jsem právě vždycky jako doufal v to, že právě ten člověk třeba za pár let si řekne, ale tyjo, já když jsem dělal to karate, to mělo něco do sebe. A tam byla taková ta jako, taková ten řád, ty vedené tréninky a tak. A mnohokrát se mi to stalo, že pak vlastně přišel buď on, nebo někdo za pár let s tím, že tyjo, já se chci vrátit, chci to už třeba dělat, tak jako za 10 let, no, za 5 let třeba přišel ten člověk, už neměl 12 roku, jako když končil, už byl dospělý, měl 17, 18 a řekl, já to chci jenom dělat, protože mám na to jako pozitivní nějaké vzpomínky. No, to je. A ten důvod vlastně jako, proč to říkám je, že já jsem se setkal i s opačnýma případama v karate, setkal jsem se s tím i v baníku, ve florbale a se sportovcema, které jsem jako trénoval, že mnohdy tam byl tlak těch rodičů jako neúnosný na to, že oni vlastně třeba skončili pak ten sport, ty děti, ty děcka, pak už třeba teenageři dospělí. A pro mě bylo hrozně důležité, aby když končí ten sport, tak aby si z toho odnesli ty 3 věci, které jsem říkal jako na začátku do toho života, nebo do toho biznisu, a to je to, že ví, že prostě bez práce nejsou kolače, že ví, že prohry patří k tomu životu a jenom na nás, jak na to zareagujeme, že jako jestli prostě po tom, co dostaneš ty rány, tak se rychle zvedneš a jako jedeš dál, nebo jestli pak se lituješ a ovlivní tě to. A vlastně ten jako princip toho, že zkrátka jako pracuješ na něčem. A to pro mě bylo jako hrozně důležité, že doufám, že ti svěřenci, které třeba trénuju a trénoval jsem, tak si tohle jako berou, když skončí třeba s tím sportem a přenesou to do toho života. Já myslím, že jsi to přesně vystihnul. I tu roli těch rodičů, jak je důležité, aby skutečně ten jejich vztah k tomu dítěti byl takový, aby z toho dítěte nevytvořili někoho, kdo realizuje to, co se tomu rodiči nepodařilo dosáhnout, aby nechat to dítě skutečně žít tím vlastním životem, nevytvářet tenhle tlak a spíš na to jít jinak, jo? Protože samozřejmě ty potřebuješ silnou motivaci, ale definice motivace je dělat věci s chutí. To znamená, základní otázka zní, co je překážkou toho, aby si to, co chceš dělat, nebo co bys měl dělat, mohl dělat s chutí. Co ti bere tu chuť? Nedůvěra k sobě samotnému, nedostatek sebevědomí, že máš pocit, že nemůžeš něčeho dosáhnout. Jo? Pak mi řekni, pak jestliže máš pocit, že něčeho nemůžeš dosáhnout velkého, tak zkus mi říct, jaké jsou skutečné důvody, proč nemůžeš toho něčeho dosáhnout. A zjistíš, že ten člověk bude mlčet, protože žádný skutečný důvod ve skutečnosti neexistuje. Pokud mám aspoň kousí linínek talentu, tak vůbec nevylučuje to, abych mohl být nejlepší. Jo, a tak dále. Takže ten tvůj postoj samozřejmě z tohle hlediska jako je naprosto, s tím se zcela stotožňuju. A ještě jednu věc, kterou jsi říkal, nejvíce se naučíš právě na prohře, když prohraješ, protože vyhrávat to není žádný problém, když vyhraju, vychutnat si vítězství. Jo. To umí každý. Jo, to umí každý. Ale zvládnout porážku, umět ji přijmout jako zpětnou vazbu, to znamená i bez těch emocí. A ještě navíc radovat se z úspěchu svých kamošů, partnerů, to je to nejtěžší. Tohle to tě naučí do života něco skutečně to je. Když třeba jedeš přes celou Evropu na nějaký závod a teď jako, že prostě tam prohraješ. Ve Švédsku, že? Mimo jiné jako víc, mnohokrát, kdy prostě člověk jel na nějaký závod přes celou Evropu, přes půlku světa, třeba, že jako vlastně 100 týmů tam byl někdo úspěšný, měl tu medaili a myslím si, že jsem se fakt naučil mít z toho takovou tu pure rizí radost, že vlastně, když to byl třeba Kuba Debre, nebo jiní kámoši, tak jo, prostě myslím si, že ale je to hrozně těžké. A ještě vím, že jedna věc pro mě bude těžká v budoucnu a to je ta, že samozřejmě já Adamka chci vést ke sportu, ale s Wendy jsme si jasně řekli, že on bude dělat, protože každý se nás ptá, on bude dělat fotbal nebo bude dělat karate? Já bych si hrozně přál, aby dělal karate. Teď je samozřejmě v prostředí fotbalu více, že jo, já už ho beru na Bazali, kde je pohybová přípravka pro děti od 4 let, já ho tam beru od roku a půl, takže on už zná Bazali, že jo, zná trenéra, hráče a tak dále, pohybuje se tam často. Prostě jedno z jeho prvních slov vlastně baník, že jo, baník gól, takže přirozeně to vypadá, že minimálně nějak k tomu fotbalu bude mít blízko. I baník Číčo verzi, máme tu upravenou pro děti
zároveň bych chtěl, aby on dělal karate, že jo, protože prostě to je jako to nejlepší, jako fakt, jako prostě jedna z nejlepších věcí, která mě v životě potkala, že jsem dělal to karate, za což vám s mamkou samozřejmě jsem a budu do smrti vděčný, že jste mě tam dali. Ale to, co chci říct je, my jsme si s Wendy jasně řekli, že on bude dělat to, co on chce. Jo. No jasně. A vím, a on třeba to jednou bude poslouchat tyhle moje slova, že? Ale může se stát, že to ani nebude sport třeba. Přesně. Že to bude něco... Bude umělecký třeba, bude drama, chodit ale já vím, že bych to teď neměl říkat, ale jako v tu chvíli to pro mě třeba bude těžké a budu muset ale potlačit to svoje ego, tu svoji touhu a podpořit ho v tom. Víš, že ty jsi byl na křižovatce jednou, na této křižovatce, protože ty ses připravoval na nějakou recitační soutěž, dokonce se mnou, protože já jsem kdysi recitoval a dá se říct, že jsem byl úspěšný recitátor, tak jsme, myslím, poštovní schránku, že si recitoval tak dobře od Volkera, že tě vybrali, že jsi postupoval, víš? Jo, šel jsem přes několik těch kol od toho školního, obvodního, okresního a krajského. Jo. No a tam tě někdo přesvědčoval, prostě, aby si nechal sport. Jo, je to pravda, to jsem skoro zapomněl, jo, že tam byla nějaká paní z dramatické školy, která mě přesvědčovala, ať se dám na tuhle dráhu. A jeden fun fact je, že když jsem dělal maturitu, tak jsem si v češtině vylosoval otázku Jiřího Volkra, nebo dílo Jiřího Volkra, a recitoval jsem tam právě poštovní schránku, jo, no, na maturitě, což bylo takové vtipné, protože tam všichni tomu smali, a protože potom jsem všechno řekl, co už jsem věděl, a ještě tam byl nějaký čas a ještě to chtělo jako něco říct, ještě k tomu tématu, abych třeba mohl dostat nevím, 1, že? Tak jsem ještě si pamatuju, že jsem paní profesorce říkal, a můžu ještě vám, jakože tak moc mě to dílo oslovilo, že vám můžu zarecitovat jako poštovní schránku, a samozřejmě jsem to tam odrecitoval a ono úplně, jakože, že výborně, že to je skvělé, a já jsem se teda potom přiznal, že jsem ji jako recitoval jako na základce nějakých těch soutěží, ale že se mi to krásně jako propojilo, a tak to bylo vtipné, že i to jsem využil vlastně, když jsem maturoval. To je jeden velký problém těch multitalentovaných dětí. Je, že když vlastně se nedokážou těch ostatních talentů, tak trošku jako vstát. Ale to já jsem zase nebyl. Ale jako, tak jako, to zase tak dobře, nalíme si čistého vína. Dobře, jako... obecně, řekněme obecně, jo, že protože tady nejde jenom o talenty umělecké, jo, existuje různé druhy talentů, ale lidé, kteří prostě jsou takhle multitalentovaní obecně, že třeba můžu být matematik, můžu být zároveň filozof jako a tak dále, tak ze všeho, když začnou ze všeho trochu něco rozvíjet, tak mají velice komplikovanou situaci, kdy jim hrozí, že v něčem jim nevyniknou. Takže trošku se dá říct, že tam vlastně my jsme skutečně, ty ses rozhodl, ne, že já jsem to za tebe rozhodl, a ty ses rozhodl, že to nebudeš rozvíjet, řekl si té paní učitelce či profesorce ne, jo, a pokračoval si v tom. Taky protože jsem 6krát v týdnu byl na tréninku karate. Ale ještě jako jedna věc, kterou si mi pomohl pochopit v té mojí osobnosti, v tom mém životě, a to je ta, že já nemám dobré začátky věcí a možná se učím jako pomaleji než ostatní. Když vezmeš 5 lidí a my začneme dělat nějakou novou činnost, tak já z těch 5 budu pravděpodobně ze startu nejhorší. A vím, že jsme to spolu jako mnohokrát řešili a ty jsi mi pomohl pochopit to, že to vypadá jako nějaká zjevná nevýhoda nebo nějaký jako handicap, ale potom vlastně, že naopak to, v čem já jsem silný a to čím můžu vyniknout, je ta houževnatost a to, že já pak dokážu jako trénovat daleko víc než ostatní a po tom časovém horizontu je předběhnout. A to myslím, že v tom karate šlo taky vidět. No konec konců to máš po mně, no to je, pro mě vždycky ty začátky jsou takové jako, někdo předpokládá, třeba já vím, že jsem dělal to byl nějaký ne test, ale nějaký velmi složitý úkol, na který bylo třeba zapnout vynikající logiku a tam předtím oni se zeptali, kdo si myslíte, že to vyhraje a všichni zvedli ruku Seidl, jo. Já jsem to vůbec nevyhrál, jo. Ty máš jako extrémně dobré logické myšlení, že jo? No ale
jako mě to nezapíná takhle, tak to jako, jak by člověk řekl. Já si pamatuju, jak jsem jednou dělal test inteligence, mamka ho dělala, taky to byl jenom takový test, jako No, v jasně. časopise, ale od té doby pro jistotu jsem žádný jiný test inteligence nedělal. I vyšla téměř genialita a mě normálně někde na úrovni. Retard. No ano, absolutně, z ty 80. A tak tam mamka bylo je chytrá, však tam no dobře, tam ale takový nezpochybnil. rozdíl mezi mnou a babkou, jakože abych to... Tak jsem se naštval nakonec, říkal, kašlu na všechny testy, Jo. prostě budu sebe vnímat jako osobnost, kterou nelze prostě otestovat, jako příliš jedinečnou na ty testy. A Vytvořil si svoje Ano, interpretaci těch výsledků, ale já tím chci říct, že vlastně i to, že jsme se spolu bavili mnohokrát a spoustu hodin, tak mi pomohlo v tom životě pochopit to, že když začnu dělat nějakou činnost a hned mi nejde ze startu a jsem v něm fakt jako nejhorší, takže to jako je prostě součást mě a naopak jako to, v čem jsem dobrý, je, že potom jako Ono to je totiž jako... A že jsme se o tom bavili, víš? Je to taková, že to vím jako taková celkem alchymie. Ono to by nešlo bez toho, aniž bys neměl nějakou silnou vizi, které bys prostě věřil. Já jsem říkal, to je ta energie, tam se tvoří ten dopamin, jo, který zásobuje tvůj mozek a způsobuje znecitlivění té bolesti a všeho a přesvědčuje tě o tom, že vlastně to, když do toho něco vkládáš, že se ti mnohonásobně vrátí. To je ta pevná víra, proto to děláš. A pak máš vlastně, pak už to jde jenom o ty návyky, aktivity a pak jde o znalosti v kombinaci s dovednostmi a ty násobíš talentem. Jo. Takže dohromady a ještě podpoříš zpětnou vazbu, což je velice důležité, naučit se přijímat pozitivně všechny tyhle informace. A když tohle vlastně dáš dokupy a všechno v tom vzorci funguje, tak ten talent je samozřejmě taky, ale on je jenom jeden z těch prvků toho vzorce. To ostatní má daleko větší význam, protože tam vlastně dokážeš potom vykrýt třeba ten o něco menší talent, to není o moc menší, o něco menší, dokážeš vykryt tím ostatním, o čem se tady bavíme. Jo, takže ono, když někdo třeba nemá tu vizi, bych řekl tak, a není schopen uvěřit tomu, že může být nejlepší, jo, tak v podstatě nemá energii. A jak to chceš potom dělat? Když to je potom zóna nudy, jako to je, že vlastně děláš něco, o čem pochybuješ, jestli má smysl. Ať už u fotbalistů nebo u karatistů je to stejné. Přijde 15. rok věku a v tu ránu končí, protože v tu ránu v konkurenci s tím, co ti nabízí ten svět, ty možnosti prostě to selže. Zajímavé, že jak se říká o těch svých kamarádech, že já jsem se s některými, kteří už nedělají karate, měl možnost taky setkat a oni na to vzpomínají jako nejkrásnější etapu života z toho hlediska, že tehdy něco znamenali. Tehdy oni, že byli dobří, že byli jedni z nejlepších. A dívají se na to, povzdálí, jakoby tak trošku i litovali toho, že to nějak nedotáhli až k té dospělosti třeba. Takže myslím si, že v tom je kus pravdy, o čem jsi mluvil. Jo. Tak jo, já myslím, že jsme tohle téma probrali a pokud se vám líbí náš podcast, pokud vás baví ty naše rozhovory, tak nás sledujte na YouTube a na Instagramu. Budeme rádi za jakoukoliv podporu. Tak se mějte krásně. Ahoj. Ahoj.